Antonio, ďakujeme ti za to, že si nás previedol. Bolo to strašne pekné a očakávam ťa na Zelňaku, jak sme sa dohodli. Áno. A toto bude na fotke. Tak ideme s dievčatami z výroby natáčať vlogísek. Tak idem skúsiť ešte Rakúsko riešiť, no. Dobre priatelia, tak som vás rád počul na túto vaječnú tému. Veľa šťastia. Prvá zastávka je Sváča. Čo tam pečieš? Croissany a croissany a croissany. Dobrý deň. Takže toto sú tie dievčatá, čo vám to pečú. Akurát sme tu už o 2:00 po obede a už tu toho nic moc nie je. Veľká bída. No takže bol dobrý kšeft, nie? Vynikajúci. No takže takáto malá je Sváča. A ja si myslím teda, že ideme asi ďalej, nie? A čo bola sprostá? Vole, môže, že te budú poznať taká, jaká si. Takže asi budem dostávať dys celý tento vlog. Už sa teším. Hlavne Tereza, tá si na mňa zgustne vždycky. Dovidenia. Takže Sváči už nič nemali a ideme ďalej. Buď do Omny, alebo ku Karlínimu. Hej, poďme, áno. Hej. Tak ja ujedem. Máš to? Domlu víno. Dáme si Q&A v aute. Dobre, takže prvá otázka. Ktorý dezert najmenej rady pečete? Hodně jich je. Asi šnekuládu. To mě nebaví. Míša? Jo, víš co? Nenávidím zdobit vysoký dorty. Já nemám ráda pastry. Chtěla pastry. To mě nevadí třeba. Fakt? Ještě mě vadí krájení čokolády na COP. A nesnáším dělat těsta, to mě extrémně baví. To mě baví. Dobre, teraz si dáme opak, najradšej. Něco novýho. Něco novýho, no. Ulety. A nebo obecně ty croissany mě furt baví. To je fajn. Mě baví Míša něco novýho. Zaznamenáno. Croissany mě furt baví. Je to tak? Takže najmenej ma bavia cheesecake. Odjak živa, od furt. A najviac by ma asi tiež bavili croissany. Ale tak to si pondelí. Najmenej mi chutí asi šnekuláda. Asi najviac jednu vec, keď som si mal vybrať, tak mám pán čokoláda. A nejlepší je ještě teplej, třeba do hodiny po upečení. Mně chutná nejvíc croissant ten Jo, double bake. to je nejvíc to croissant. Ideme. Momentálne. Tak prichádzame ku Karlínimu, k nášmu hlavnému dodávateľovi múky na croissany. Dobrý deň. Nazdar. Ahojte. Zdar. Čau Antonio Banderas. Máme náš sol. Čau, Verno. Wow. A dáš nám niečo aj ochutnať? My sme hladní. Ochutnáno. No tak holky, tady budete víc to dělat, budete přijít na brigády. Toho som sa bál jediné, čo som, že Takže začneme od základu. Jsme pekárna, jo, holky, takže vlastně všechno spočívá v kvásku. Kvásek vlastně si máme 12 let starého kvásku, který jsme si zadali my. A ráno vlastně ten kvásek se používá do těsta. Tady prostě to je mouka, voda, kvásek. Poté co je tady, jde sem, kynou, no, a dostávky semka, ale už ne do stopinárny, nekynou, ale do chladu až do rána. A ráno, když se to pošle na smetance, tak se to rozdobí. Nemáte jedno navyše? Buďku, vezmi jeden. Vezmi pistáci. Buďku vezme. Asi to rozkrojíme, nie? Alebo ochotnáte vy, dievčat. A ty si dáš tiež s nami. Antón, jak šikovno to krájaš. A to je teda ako? Je to kváskové pečivo, aj toto, aj tie loupakoule. Jo, všechno je z kvásku. A čo je vevnitř teda? Čo je to za krv? Mascarpone, šlehačka a pistáciová pasta. Je to dobré? Šlehačka 35, mascarpone. Máš aj ty rád pistácie, nie? Výborné. Teď dělal čerstvě před půl hodinou jsme skončili. Nasákne to dvoupoliže. Takže áno, to sú naše holky z výroby a oni pracujú s tvojou múkou, ktorú nám dodávaš na croissany. Jo, pojďte, vám ukážu ten sklad, ano, jdete.
Kam jdete teď? Ole, ešte máme nejaké podniky, do ktorých dodávame my. Sme vyťahli von, oni vidia prvýkrát teraz cez týždeň denné svetlo, dievčatá. Ináč za tmy chodia do roboty, za tmy chodia preč. Aj v lete. Aj ty tak máš zamestnať. Je brzy utečou, jo? Je to možné, no. Mají okna, je to dobré. My jsme byli bez oken. 2 roky. Jo. Antonio, ďakujeme ti za to, že si nás Veľká, previedol. veľká. Bolo to strašne pekné a očakávam ťa na Zelňaku, jak sme sa dohodli minule. Ano. Che bello. Ja toto bude na fotke. Môžeme teraz. Omni. Eleanory Boračky. Kovícový kole, po levé straně. Dobrý deň. No, bola čo? Chutnáme. Teda tu druhou indiánka, to jste měla rád, to vám. Ja to mám rád. No, No, to také měl. to ja si aj dám. Ja si teda dám indiánka. Toto vyzerá dobre, že? Banoffee. Takže dáme jeden banoffee a jeden indiánek, prosím. Idem obsadiť miesto niekde. Ja vás poprosím perlivú vodu. Ty jsi neobědvala, jsem A ja som už hladný. My jsme obědvali. Jo. Na môj jediný sen toto prekrojím. Máš vám to takhle s horký nůž? Asi ne, spíš ne, ještě nějakou vidličku. Ne. To je, to jsou odky. Toto, jo. To nebude. Ďakujeme. Polívečka bude. Já to chci vidět ještě. To vypadá. Tam je na tom poleva. Celé ste to rozbili. Je to strašne dobré. Aha, tam je ještě karamel, nie? Zhodnota, Terezia. A výborný. Je to chutná. A mňa tiež. Jakože z 10 kolik? Späť. Zpět. 2,5. To je málo. 4. Ne, vôbec. Späť 4. Späť 4 to dostane. Terezia. Mám vysoké nároky. Terezi, Ale. To není Zase. karamel, co to je? Toto já můžu ochutnat vlastně vrch. Tak ty první. A to by mal být jako iba biela čokoláda? Mučenka. Ne, takže máš marakuja a něco. Smut. Nie sú tam kryštáliky. To neznášam, keď sú kryštáliky, to nechápem, keď to niekto môže tak predávať. Je to dobré? To je strašne pekný. Jo, Elegant. dobrý. Není to ani tak sladký, podívu. Nepřijde mi to zase tak hrozně sladký. Mne to chutí strašne, ja mám veľmi rád indiánka. Ty ešte aj bezlepkový chleba majú. Crazy. Reklama na Omni. Situation. To Já nemôžeš. si použím teda tak za půl. Tak je to špatný. Moja mamačka robí. Presne tak chutí. Jo. S tým čokoládovým krémom? Jo, pěna nějaká, ne? Nějaká čokoládový. Pěna. Byla čokoládová. To hodně lehce teda. Já jsem Čokoládová si cítila pěna. hodně baran a pak jenom tu křupku čokoládovou. Děkujeme. Není tam žádný lepek, jo? Neměl by tam být. Děkujeme. Já chci kokos. Jak ty chceš kokos? Na 4 časti? Ale to jak mám udělat? Neviem. Musíš na Ja mám ostrý nožík, chcete ostrý? A co? Si vytáhli kudlu. Kytička je pistá. Je tak normálne švajčiarsky. To jako normálně na suše. Jo? Jasný, tak to je fajn. Chcem najviac ochutnať ostružinu. Fialová. To Já ne- chci kokos to ochutnat. asi tato. 6 gram Koska. peppermint. No Karle, který je 6 gram? Ten, ktorý má 6 hram. Ďakujeme, dovidenia. Že toto bolo Omni, Eleanory, neviem čoho. Čo, akej? Eleanory, Dvoračické a ideme do Olé. Olé.
Servus. Cením, že nosíš tú bundu strašne. V kuse ju vidím na fotkách. Ja som vedel, že sem ideme, tak som sa bál. Jo, takhle. Nie, ja som ju už aj pral, ty brďo. Fakt? Tak to já neudělám nikdy. Kája, to je od nás. Tak co to bude? K těm limonádkám budete chtít skleničku? A ja tiež nie. Ďakujeme. To chutí veľmi. To vážne? My sme to mali vo food trucku a... Vám sa to nehodí, ale je to No. veľmi dobré. Dievčatá, kde sa vám páčilo najviac? Ještě jsme nebyli všude. Zatiaľ, kde sa vám páčilo najviac? Mně se líbilo u Karolínyho, jak se nás tam ujel. To bylo milý. Mně se líbilo všude. Mně se líbilo Omni, že tam byl ten banánový dezert. Mně se páčila najviac špenátová. Takže zatiaľ Omni vyhráva. A ty? Mne sa najviac páči tu v Ole. Tuto to mám najradšej. Majú tu strašne dobrú kávu. A čo robíš presne? Já se starám o bezproblémový chod celého. Jak dopadol fest? Hej, krásne fotky tam boli. Čerpávající úplně skutečně, ale paráda. Myslím, že všichni byli dost spokojení. Takže i my. A sme teda v Natural Wine Shope. Ktorá je tu najlepšia jedna flaška? Nejlepší flaška? Jedna, tvoja obľúbená. Asi tahle. Fakt? A prečo? Protože to je Žira, je to Francie, je to věc, která chutná jak jahodový kompot. Hej? To super. To paní je extrémně sympatická, co to dělá. Tak to může být další týden klidně. Může Další týden kedy? Potom kolagenu. Tam ja ťa vidím, že ti to zdieľam, keď sa tam píše. Co sdílíš? Tak. My sme videli, Mně se krásně. Já chci jenom hrozně pochválit, nevím, kdo to dělal, ale ten malinový pletenec, to byl neskutečný. také vysoké ústy to bolo. S džemíkom. Si dávaš niekedy? To si dával, Vždycky neodolám nikdy. Já si vždycky úplně se sebe stydím, že to jim, jak je to dobrý. Ja to jem tiež každý deň. Já to dobře. Čau. Čau. Ďakujeme. Dovidenia. To bolo Olé. A kam ideme teraz, Kája? Milada? To Je to. Ulice Milé. No ale kavárna sa volá Milady. A je problém, když to píšu jako Milada? Tak píšeš kaviarne zlé meno, takže neviem. Môžeš sa ich opýtať teraz. Niekto má po... To nemá nikto. Vadí vám, že vám píšem nesprávne vaše meno? Na Miladu sme sa vykašľali, však tam chodíme hoci kedy na kávu a ukončíme to dneska v dezertíne. Je to dobré? Dievčatá, čo tam čumíte do tej vitríny? Vy ste to upiekli. Ale dajte mi pokoj. Pustí ma. Vy ste tu spolu? Potkali jsme se tu. Vojto, jak si ma prekvapil s tou správou? Vôbec neviem, že čo si tam mal poslať, čo ne. Já, když jsi říkal začátkem týdne, tak jsem si myslel, že pondělí, úterý to budeš mít ready, tak jsem to měl napsaný a... Vojto chcel včera, či kedy v pondelok fotiť ten Service Works. Agátka, spravíš mi kávu, prosím? Dělat festivaly místo, aby prostě sníhal. Ale tak vidíte to, že chcou dělat festival polívek. Vezmu všechny brněnský pop-upy a každý... Beč, kam ideš, Vojťáku? Ty zase niekde cestuješ, alebo to je pracovné? Jdu do Prahy dělat obrázky. Do Čestra. Moc flex. Pretože Vojto je najlepší fotograf na svete. Kam to všetko? Ukáž im to tam, jak sa to robí, dobre? Tam jsou croissany a nebí. Vždycky vydírat už. Však budú teraz, bude Service Works, budete fotiť. A jakou budeme barvu? To nikto nevie. Všetky dojdú tie komplety z rôznych farbách a ja si vyberám prvý. A co když nám to nebude? Dáme si kameru. Nič, odfotíš si a ostane všetko Zuzine.
Každá barva, každý deň. Čo máš? Švýcara. Kokos, máme bílá čokoláda. Je to moc... Keby si to pracoval. Už tento piatok, Hanitov's Friday, od 2:00 do vypredania v dezertíne. Honey toast, mascarpone, višňový, neviem čo, prelijú. A keď chystáš večierok, tak my ti ho pripravíme, tú zbúčku. Wow. To je nemeckalený. Chápeš to? Takovej? Dobre. No áno, to je ono. To je ono.